Ahoj, já jsem Ohana z Ohana z World of Pure Imagination a vítám vás u co je nového za měsíc únor. Tenhle se měsíc byl takový zvláštní, protože ještě na začátku minulého týdne jsem neměla ani jednu jedinou knížku, kterou bych jako měla novou. A říkala jsem si, tyjo, já jsem tak strašně dobrá, měla bych se odměnit. Tak jsem si povolila, že dojdu do knihkupectví a koupím si jednu knížku. Jednu. Podívala jsem se na seznamy toho všeho, co si chci koupit. Vybrala jsem nějaké, které by tam teoreticky měly mít a šla jsem. Došla jsem tam, porozhlížela jsem se. Z toho knihkupectví jsem odešla se dvěma. První z nich, kterou jsem chtěla už hodně dlouho a hodně jsem na ní byla zvědavá, takže tu si nějak jako nevyčítám, i když, no, což to je jedno. Je to Ostrov lhářů od E. Lockhart. Tuhle tu knížku, jak jsem říkala, už jsem chtěla hodně dlouho, měla by to být, já už jsem ji přečetla, takže já už vím, o čem to je, ale je to teda o skupince 4 dětí, vlastně většinou bratranců, sestřenic a jeden je tam takový jako přiženěný. A oni každé léto se schází na svém rodinném ostrově, kde prostě ty rodiny tak jako celé léto fungují. A tihle z těch 4 tam prostě tropí všelijaké věci a jedno léto se tam něco stane a my vlastně postupně průběhem téhle knížky zjišťujeme, co vlastně se teda stalo, proč je to takové strašné tajemství a tak. Upřímně, tahle knížka zaprvé teda momentálně trošku lituju toho, že jsem si ji koupila, protože tím, že už jsem ji jednou přečetla, mám pocit, že už ji znova číst nebudu chtít, že prostě tím, že už vím, co se stalo. A není to zase taková senzace, jak jsem doufala, tak prostě jako jo, bylo to dobré, zábavné, ale znova to asi nikdy číst nebudu, takže tahle knížka už je teď vlastně v podstatě jenom na to, aby tady chytala prach na poličce. Takže nejspíš zase bude cestovat někam dopryč. Za druhé teda nechápu, proč jim říkají lháři. To pokud jsem něco jakoby nepřeskočila, což si nemyslím, protože jsem četla opravdu poctivě, tak to tam nikde není vysvětlený, proč lháři. Oni prostě, že jim ta rodina jakoby těma s tím čtyřem jejich partičce říkají lháři. Ale proč? Nevím. Takže jako jo, v tu chvíli, kdy jsem si ji kupovala, jsem ji vážně hodně chtěla, takže jsem měla radost, že jsem si ji koupila, hned jsem se do ní pustila, ale teď toho maličko lituju, no, což to nevadí. No a protože ta nebyla tak úplně drahá, tak jsem samozřejmě zase se sebou sama usmlouvala, že si můžu koupit určitě ještě jednu nějakou levnější. A tuhle jsem taky měla docela už dlouho v hledáčku. Je to Čtenář z vlaku v 6.27 od Jean-Paula Didier Laurenta. Ty Francouzi, já to prostě nezvládám. Tohle to já vám přečtu, o čem to je, protože ten popis, jako já bych to dokázala samozřejmě říct, ale ten popis, jakým to je, prostě mně přijde mnohem lepší. Takže, Glenu Vinolesovi je 36 let. Je osamělý a nenávidí svou práci. Je naprosto nenápadný, nikdo by si ho patrně ani nevšiml, kdyby spolucestujícím z vlaku každé ráno nepřečítal několik stránek, které se mu večer předtím podařilo zachránit před záhubou. Jeho přátelé jsou hlídač, který komunikuje téměř výlučně ve verších, a bývalý kolega, který následkem nehody v práci přišel o nohy a kousek po kousku je sbírá zpátky. Jednoho dne dostane Gillen ve vlaku nevšední nabídku a o něco později v něm také objeví USB, které jeho šedivému životu znovu dodá barvy. Tolik lze říct, aniž bychom toho o příběhu vyzradili příliš. Autor totiž čtenáři pravdu odkrývá postupně a nutno zdůraznit, že čtenář z vlaku v 6.27 je jednou z mála nepředvídatelných výjimek. Bývá charakterizován jako moderní pohádka a ačkoliv draka supluje kovová příšera živící se papírem, princ bydlí v kutlochu pod střechou se zlatou rybkou, která mu žádná přání neplní, a princeznu najde na místě, kde by ji ani náhodou nehledal, román zůstává hřejivým a velmi poetickým příběhem o laskavosti lidského srdce, důležitosti přátelství a lásky. Tohle se prostě zní podle mě strašně zajímavě a vzhledem k tomu, že je to zase francouzský autor a já tyhle ty francouzské věci mívám docela ráda, tyhle takhle laděné, alespoň tak, jak to vyznívá, tak jsem na to docela hodně zvědavá a neskutečně se na ní těším, takže rozhodně ji budu číst hodně, hodně brzo. No a když jsem šla cestou teda z toho knihkupectví, tak jsem šla směrem domů a potkala jsem ještě levné knihy. A říkala jsem si, no už jsem tam dlouho nebyla,
tak se podívám, že jo. Tak jsem se podívala. No. A nesla jsem si další tři knížky. Takže v jednom dni jsem si pořídila pět knížek a pak tady mám ještě jednu, kterou jsem dostala. Ale jako, já jsem byla tak hodná, neměla jsem ani jednu knížku za celý měsíc. A pak tohle. No. Takže první z těch knížek je Randevu v Paříži od Debory McKinleyové. A tohle je o dvou lidech, o čtenářce a autorovi. Ta čtenářka tomu autorovi napíše, aby mu pochválila něco v knížce, začnou si dopisovat, zamilují se do sebe a potom se teda mají setkat v Paříži, nebo se tam setkají, nevím. Každopádně za první ta knížka má nádhernou obálku, mně se prostě strašně líbí. A za druhý prostě to vypadá jako taková milá romantická oddechovka, která prostě nebude žádný extra kýč, prostě takový to fakt jako, že to pohladí, že jo. Takže na to se těším a jsem ráda, že jsem ji našla v levných knihách, protože já jsem na ní už kdysi koukala i v knihkupectví. Jednu dobu jsem ji dokonce měla i na seznamu, pak jsem ji zase vyškrtla, že jsem ji nechtěla za ní dávat plnou cenu. Takže to, že ji teď měli v levných knihách, byla prostě úplně úžasná náhoda, takže z toho mám radost. Potom jsem si teda koupila Posedlost od Catherine Howe. Tahle ta knížka, já jsem viděla tuhle tu obálku a tak už před hodně dlouhou dobou se docela často vyskytovala všude možně, ale nějak jsem tomu nikdy nevěnovala pozornost, nepřečetla jsem si ani pořádně, o čem to je. Takže teď, když jsem ji zahlídla v levných knihách, tak jsem si to konečně přečetla a zní to zajímavě. Je to o dívkách na nějaké soukromé střední škole, které se chystají jakoby pokračovat na vysokou a plánují prostě maturitu a takovéhle věci. A jedna z nich se zhroutí, má potom takové zvláštní příznaky a ty příznaky se začnou přenášet i na ostatní ty dívky z toho ročníku. Takže je to pravděpodobně nějaká nemoc, která se tam šíří a nikdo neví jaká. A tady píšou, že je to inspirované skutečnými událostmi, což je ještě o to zajímavější. Takže já jsem docela zvědavá, co se tady v té knižce dočtu. Doufám, že mě nesklame, protože podle toho popisu a podle té obálky vypadá úplně úžasně. Takže snad to bude dobrý. No a potom jednu takovou, kterou jsem si vzala v podstatě jen tak jako, že ji někdy zkusím. Je to Cranford, Cranfordské dámy od Elizabeth Gaskellové. Tohle mi připadá, že bude podobný styl jako Austenová, Brontové, všechny tyhle ty věci. Takže polovina 19. století, malé městečko, kde se všichni chovají přesně tak, jak se mají chovat. A tady jakoby z toho vyplývá, že snad je to jakoby městečko plné jenom žen, že každého může odsud prostě vyštípou nějakým způsobem. Takže to zní docela, jako, že by to mohlo být zajímavý pohled na tuhle společnost. A no, prostě takový zábavný asi, doufejme. Nejspíš ne úplně jako komedie, ale prostě takový uštěpačný humor asi. Takže na to jsem docela zvědavá, i když jsem docela dlouho přemýšlela nad tím, jestli si ji mám brát. Ona byla nakonec jenom za pár korun, takže jsem neodolala. No a potom poslední, já jsem tenhle měsíc měla svátek, takže tady mám jednu knížku od mamky, kterou jsem dostala teda k svátku. Ona mi přivezla tři původně, ale jedna z nich byla Alchymie věčnosti, kterou už jsem kdysi četla a strašně se mi nelíbila, a druhá byl druhý díl. Takže ty jsem teda jako bohužel jako řekla, že nechci, že už jsem ji četla, nelíbila se mi, takže druhý díl nechci číst, takže jsem ji zase vrátila, z čehož byla smutná, ale tak prostě stane se. No a potom ta třetí, kterou jsem si teda nechala, je Stůl v koutě od Michaela Ondaatjeho. On tam má vážně jako dvě A, jo, já si nedělám tyhle si zvuky jen tak pro srandu. A je to nový román od světově proslulého autora Anglického pacienta. Já jsem Anglického pacienta nečetla ani neviděla jako film, takže nějak jakoby nevím, ani jsem nevěděla, že to napsal někdo s takovýmhle jménem, takže to mě nějak jako neláká k té knížce. Každopádně je to lehce autobiografické, je to jakoby inspirované jeho životem, ale ne úplně, jsou tam i vymyšlené prostě věci. A když bylo Michalovi 11, nalodil se na parník Oronsaj a vydal se na něm docela sám z rodné Sri Lanky do Anglie. A přestože plavba trvala pouhé 3 týdny, příhody, které během ní zažil a přátelé, které na lodi potkal, ho ovlivnili na celý život. A potom je tady spousta dalších řečí. Takže
Mělo by to být teda o té jeho plavbě 3-týdenní ze Sri Lanky do Anglie, kdy byl sám na lodi plné předpokládaných dospělých lidí, takže nemuselo by to být úplně špatné, na druhou stranu mě to nějak extra neláká, ale když už ji doma mám, tak jednou si ji snad přečtu. Asi tak nějak bych to viděla. Takže tentokrát se mamka teda s dárkama moc jako netrefila, ale tak to se stane, že jo? Ona teďkon odmítá vždycky dostat seznam, kde by mi prostě jakoby koupila něco, co vážně chci. A asi si o tom s ní budu muset promluvit, protože takhle prostě je vždycky promarněná příležitost, kdy ona dá peníze za knížku, ale ta knížka není podle mých představ, takže potom jsem z toho zklamaná a přitom bych mohla dostat nějakou, kterou vážně chci, že jo? Takže tak, to je teda 5 knížek, které jsem si pořídila za poslední týden. Já vím, byla jsem hodná, mohla jsem to vydržet už ještě ten týden a jako mít jednou prostě dobrý pocit z toho, že jsem neutrácela za knížky. Ale tak, čo. Místo tady ještě mám, takže já bych se kvůli tomu zase tolik netrápila. A to už je teda všechno. Vy mi řekněte, jestli jste některé z nich četli. Jestli taky si myslíte, že Ostrov lhářů je fakt jenom prostě lepší si půjčit z knihovny, jednou přečíst a tím s tím skončit, protože mně prostě přijde, já nevím. A hlavně to tajemství, které bylo na konci, mi prostě nepřišlo tak strašně úžasný a fantastický. Oni tady píšou. Přečtěte si to. A jestli se vás někdo zeptá, jak to skončí, prostě lžete. Tak samozřejmě, že nebudete prozrazovat pointu toho příběhu, že jo? Protože tím byste spoilerovali a to se nedělá. Ale jakoby prostě tím, jak to bylo, prostě ten marketing a tohle to všechno kolem toho, jako, jak je to úžasný, strašný a prostě teď budete fakt čumět. Já jsem nějak nečuměla. Nevím, možná už prostě jako potřebuju fakt hodně velký šokující věci v knížce, aby mě to jako nějak rozhodilo. No což to je jedno. Takže to už je všechno, vy mi napište do komentářů zase, co chcete, prostě jak se máte a co jste četli a co hodláte číst a co jste si koupili a jestli jste četli některou z mých a tak. A mějte se krásně a ahoj!